Zdravím všechny šílence a vítejte u dalšího videa ze hry Trou. Uklidni se. Ze hry Trou, tak. A dneska já jsem tady někde na průzkumu. Kdo ví kde? O, tady, co to je za šeška? O. Jinak, už mám level 9. O, co tady je za velkou věc? To už bude asi, aha, dobře. Dobře, a tady to vypadá, že už je to vybraný. Ježišmarja, tady už je všechno vybraný. Jinak, jsem už level 9 a mám nějaké samozřejmě i lepší itemy tím pádem, já nevím, teď nebudu ukazovat, nebudu si to sundávat. A jdeme dál, prostě jdeme dál levelit. Myslel jsem, že tady něco bude. Jinak, mimochodem, na konci tohohle videa bude pro vás taková malá a strašně jednoduchá soutěž, protože mám k dispozici 3 klíče do uzavřené bety téhle hry, Trou samozřejmě. Mám k dispozici 3 klíče, 2 jsem dostal od tvůrců Trou, oni takhle rozesílají občas těm stávajícím už, co to hrajou a co vývojáři podpořili, tak takhle už mi dvakrát poslali a jeden mám ještě od někud jinu, to je jedno. Vlastně mám 3 a na konci, nevím, proč to těžím, tam, že mluvím, a na konci budou detaily o té soutěži, která, já nevím, nechám asi týden běžet pro vás, aby měl já nevím, vlastně každý čas nebo šanci nějak a 3 výherci, 3 šťastlivci dostanou klíč k téhleté hře, a která je samozřejmě teďka v beta testu, ale v uzavřeném beta testu, takže jen tak se sem nemůžete dostat, pokud nemáte ten klíč. Takže o to bude soutěž na konci videa, bude to jednoduchý, nebojte. Tak, ale teďka potřebuju nějaké něco. To vypadá dangerově. Jo, a to je... Ježiši, tady prostě nic není nikde. To není možný. Všechno je vybraný. Hele, ale počkej. Tady v tom dungeonu hrozně ohromným, zajímavým jsem ještě nebyl. V tom lávovým to vypadá jako nether, tyjo. Dobrý. Co to tam je dole? Nevím. Ale nejdu tam. Tak, teď já bych potřeboval... Wow, tady to vypadá kruto přísně s tou lávou. Dobrý, ještě že mám ten double jump. Fuj, ale pěkně hnusný biom. Fakt jak nedr, jo. Nevadí. Jsi škarej. Já jdu pryč. Já potřebuju... vypadá kruto přísně. Já potřebuju to... co to je? Jo, to jsou ty Infinium, jo, to potřebuju, to je docela vzácný, ale byl, takže to beru, jinak já těžit jako vyloženě nebudu, ale když jsem narazil na tohle, takže to beru, protože to zase tak hodně hojně tady nebývá. Tady pode mnou ještě, pode mnou, ne nic, tak, a jedem. Jedem. Hele, ne, tady je The Cornerstone, já si tady teda... Dobrý den, děkuji za lagy. Jinak je tady furt hrozně brutální, bohužel. Wow, co to je za pána? Děkuji. Hele, ty jsi mi něco dal, hop, já to beru. Mrkneme na to, jenom jsem tady, jsem použil jeden potion, tak se healnem. Jo, tady mám čestku, vidíte? Čekat, co mi to padlo? Tady to je. Jo, to má jenom jeden jump, ty krásu, ale má to HPčko. Jak to vypadá? Jo, to se nedozvím, protože já tady mám vlastně skin na tom. Já to jsem nechtěl. Ten si dám pryč teda. Tak,
to vypadá? O, co to je? Ale mám jenom jeden jump, to ne. To proč běžíš pořád, prosím tě? Stůj, v klidu. Buď v klidu, jo, buď v klidu. Já si vemu, ne. Já si vemu tohle, ale. Tak, dobře. Tak jdeme dál. Zkusíme najít tady v tom hnusným biomu něco. Nějaký dungeon, jak to tady vypadá. Asi najdeme velký kulový, tak půjdeme tady tím směrem. Je to moc není, no, a ten velký je vybraný. No jo, hele, počkej, schválně. A láva neteče. Zase ježíš láva. Dobře, ještě mám ten double jump. Jo. Ty jo, tady to vypadá ošklivě. Já teď nevím, kolik vy toho vidíte. Že to budu muset asi ještě zesvětlit, protože tady to je hodně tmavý a láva. Tady fakt nic není. Ty jo. Je pravda, já jsem tady ten... jsem chtěl říct dungeon, ale... Tenhle ten biome ještě neprobíhal. Co to tamhle je? Tady. To vypadá na něco. Hurá, máme taky dungeon jack. Check. Prosím tě, pojď. Jo. Laskavě. Víte, jak to tady vypadá. Chci šetřit ty poušny co nejvíc. Tak a co se tady jako děje? Co je toto? Nic. Ale to ještě není vybraný, no není to vybraný, tak co? Co tady? To mám jako rozbít, nebo... Když mi blbne šipka u klávesnice, ne. Skvělý, úžasný. Počkat, ale... Jo, nemám. Já bych chtěl tady si najít nějaký ten... Cornerstone, někde blízko. Je tady nějaký, tamhle přímo, bomba. Tak, protože se takhle dohýlnu teda. Tady si dám svůj bacháček. Kdybych náhodou umřel, tak se objevím tady. To je ta výhoda aspoň. Jo, ty jsi můj pet. Ty jo, jako mám jít tady? Wow. Co tady s tím, mám to rozbít? Ne. Něco zmáčknout, ne? Dobře. Chápu. Prostě tady je cesta. A to je hodně tmavý, takže nevím jak moc to uvidíte. Asi moc ne. Já to snělám, vysvětlím si, na to budu myslet. Tak, dobrý, děkuji. Jo, ještě dole ten hlavní bosák. Tady to vypadá přísně. Dobrý den, já jsem tady to. Já jsem si svědek jeho. Ne, dobře. Tak já jdu. Tak. Dobře, healneme se. Ne, hořím touhou. Tak, pojď. Subtíku. Pojď. Jo, dobře, já přesně do lávy. Hoři, super. Je po něm? To nebyl on? To byl, tam jsem lek. Co se mi padlo? To vypadá přísně. Takže jak to je? Co to je? A zase to nemá ten jump, no to je
Já potřebuji prostě něco s double jumpem, ale počkat, jak to vypadá? To je přísný, pěkný. Tak, máme tu porta. No, tak já si ho zkusím nechat zatím, že zatím double jump nepotřebujeme. Super. Tak, zkusíme se mrknout tady pryč z toho biomu, protože ten je strašně tmavý. Jo, já nemám ten double jump, takže nesmím skočit do lávy. Ano, jen jsem to dořekl, už jsem do ní zahučel, ok. Proč ne? Tak, pojďme někam. Ježíši Kristova noho, jak jsem se... Kde to? Tak, já si musím vzít tu druhou zbraň, protože přeju ten double jump. Tak. Ježíši Maria, jak jsem se sem tady odsnul. Můžete mi někdo říct, jak se mám dostat nahoru? To nechceš tohle. Počkej. Jak jsem se dostal dolů. Krucinou. A taky hlavně nic nevidím. Vy to vidíte ještě míň, že jo. Wow. Teď jsem úplně někde ztracený. Dobrý. Ne. Ty krásu. No tak to je síla tohle. Počkej. Hop. Wow. Ty vole. Pardon, ale to jak to. Já se zkusím nějak aby to. Vydrápat tady nahoru. Já jsem spadl tady odsud někam. Jo, my jsme pod nějakým dungeonem totiž, proto to nejde rozbít. OMG. Ale jak jsem se sem dostal, proboha, kudy? Ty jo, to je hezký, ne? A ty lagy. Laguje to pořád, vlevo nahoře je furt těch 260 FPS. FPS. Pink? Jo. Dobrá. Já jsem přímo pod tím dungeonem někde. Šušmaria. Jak jsem ho dostat? Ale jak jsem se objevil tady, pro boha, pod tím? Jsem se nějak bugnul. Pomoc. What? Jak jsem se sem objevil tady? Nic, já se musím nějak vymotat a ještě se přihlásím. Aha, tak už jsem se vymotal. Jsem se totiž tady, to je nějak divně vygenerovaný. Vydegenerované, takže... se po mně touží, ale já na to kašlu. Takže tady něco, tady je vchod nahoře totiž. Tak, ještě se mrkneme sem, jestli najdeme... světlo. Se najdeme ten portál někde. No, tomu se to tak divně vygenerovalo krásně. Ne, špatně, tamhle je portál. Vedle sebe. Tohle to nevím, jestli úplně dáme. Je tady někde... Wow, jak tohle se vygenerovalo, tady vidíte to. To je portál. Zajímavý. Jo, já potřebuju tady to. Wow. Zajímavý, no. Já potřebuju toto. Hele, zastaj ty, to je nějak často, ne? To je... Tak si jebem s dovolením, děkuji. Ty jo, já jsem předtím nemohl najít ani jedno. A teď prostě, ty jo, tady je všude. Tak. Hop. Ne, jsem. Tu jo. Takový zároháče, ty. Tak, hop, děkuji. I když já se podívám, kolik máme nahráno, nebo tam ještě zkusíme zajít. Možná jo, tam je
tady je, nebo ještě to zkusíme. Já tady těch bosů je víc, já pravděpodobně všechno asi nedám. Ale aspoň něco, ještě chvilku a pak se dostaneme k té soutěži už konečně, tak. Dobrý den, já si tady... Jo. Tak si dáme ještě jenom toto. Toho hlavního bose někde dole, tam stejně to by mi... To je na další čtvrt hodiny, protože... Ještě zabije, já si budu muset doběhnout tak poučně a tak, takže uděláme jenom toto tady. Tuť mám to, dobře, jakože smrt. No. Tak. Já si vyměním zbraň, dám si tu lepší, tady tu, že teďka double jump nepotřebuju, už ho nemám, to pákru to přísně, zajímavý. Tak, takže tady uděláme tuto, wow. Wow. Vlastně vpravo nahoře pod tím hvězdičkovým barem vidíte, do kolik je vln a kolik jich ještě zbývá. Tak, hop, super. Zbytkovou jdu do toho. Co to má? Co to je pro boha? A to atoly? Co? To je jako na hlavu? Nebo co to je? To je fakt na hlavu. Počkej, to se musím podívat, jak to vypadá. Počkej, já tady mám skin na hlavě. Já mám na hlavě ostrovy, ty vole. Tak to je hustý. Čekat, mám 1291 HPček a tady s tím mám víc, 1300, wow. Skoro o 200 HPček víc, wow, to je škoda. Ale to nevadí, ten skin si to. Co mám je lepší, no. Takže si to zatím nechám. Nic, teďka se portneme se do Undermine Clubu. Tak, kde řeknu ty detaily o té soutěži. Jinak Style Saver si předvedeme teďka, ještě než se vrhneme na tu soutěž. To znamená, že já chci tady ten skin zachovat. Tak ho zneškodním v Style Saveru a teďka otevřu postavu a tady jsou dole skiny. Tady máte equip a tady jsou skiny, takže já si zmáčknu, že chci skin na headku a vyberu si, že tam mám stromeček. No, ne, to je oáza přímo, ty jo, dobře, já, vtipný, ty jo. A tady ten meč taky vypadá kruto přísně, fakt se mi líbí, vypadá to pěkně, hop. Tak nic, jinak jsem tady ještě dělal nějaký mašiny, protože jak jsem byl jakoby těžit, tak... Tak tady mám nějaký to, můžu si udělat zdroj vody, jeden mám už u sebe, já jsem si to kraftil nějakého týpka, co na to měl mašiny. Já pojď asi jenom mrknu, jestli tady můžu vycraftit něco, co ještě tady nemám. A asi to vypadá, že ne. Advanced Forge, ok. Tady ještě funk, jo, tady si můžu dělat nápitek a takový kraviny. Ale do toho stavění nebo se vrhneme? To jsem vrhnul. Hunted for bench, to se mi líbí, co to je? Já mám somber soul nějaký, jo, kde jsem to vzal? Musí tu craft tricky pixies objekt. Wow. Tak co? Tohle nebo tohle? Tak třeba tohle. Já vůbec nevím, čemu to slouží.
Nevadí, nevadí, nevadí. Tudum, tudum. Hele, tady to můžu taky. Jo. A kde, jo, aha, to chce nějaký dust. Fairly dust. Aha, to mám taky. Dobře, tak si mám obě, dobře. Tu. Musím říct, že tady těch, jakoby, specializovaných craft mašin je tolik, že aby se v tom prase vyznal, Joe vyznal. No dobře, tak já si to akorát, jo, přepnem si toto, já si to hodím tady do hotbarků. Nějak mám tady ještě nějaký skla, jak jsem říkal, u nějakého týpka, co jsem se na jeho cornerstone, tam měl snad všechny mašiny, všechno, tak jsem si to, mám tady nějaký zdroje vody, ty se berou, myslím, spongí, houbou. Ještě nevím, jestli se dá jakože, jakoby položit, nebo nevím, neskoušel jsem to, pak někdy vyzkouším, až si budu stavit nějaký fence, mám nějaký kraviny, ale nic. Postavíme si toto někam, třeba sem. A toto sem, wow, co se v tom dělá? Wow, to vypadá zajímavě. Jo, aha. Já nemám žádný recept. A tady mám, aha, tady si můžu dělat fence aspoň. Dobře. A tady nemám žádný recept, no. Ty recepty vám taky padají, myslím. To je pěkný, že mám na to stůl a nemůžu si to vycraftit. Jo. Zajímavý, nevadí. Tak, a teď k té soutěži. O ty tři beta klíče. Pravidla jsou velice jednoduchý, nebudu po vás tít žádný komentář typu chci trou, nebo abyste měli i odběr a takový. Necháme to prostě úplně jednoduše, stačí napsat komentář jakýkoliv pod tohle video, samozřejmě slušný, ale to já i veškerý sprostěrně a tohle to mažu a banuju, takže to je snad jasný. A pravidlo je jednoduchý, no. Napište jakýkoliv komentář pod tohle video. Tyjo, ta čapka je úplně úžasná. A já to nechám běžet asi týden, dejme tomu, aby to mělo nějaký schlídnutí, aby mělo šanci více lidí. A potom zhruba za týden, nevím, za týden, za 10 dní, uvidím, jak se k tomu dostanu. Neříkám přesně termín, ale určitě to vyhodnocení samozřejmě bude a vyhlášení, nebojte, ty klíče mám. A já pak z těch, ze všech komentářů pod mým videem, pod tímhletím videem, potom přes, nevím, asi nějaký webpage random generátor čísel, vyberu jedno, dám jedna až x, záleží kolik tady bude těch komentářů a vyberu 3, no a těm 3 pak odešlu do zprávy prostě ten beta klíč, kde se pak, kde ho na oficiálních stránkách, kterou zadá, musí si udělat si tam účet, samozřejmě zadá a bude mít trou k dispozici ke stažení a k hraní. To je celé, přátelé. Samozřejmě může se stát, že by třeba někdo ten klíč nechtěl, tak mi to do komentářů napište a jakože napište normálně svůj koment, co chcete a potom napište, že klíč nechcete. A kdyby se pak stalo, že toho člověka bych vylosoval, tak se bude losovat znova. Jo, chápete. Je to velice jednoduché. Takže ještě jednou pro jistotu opakuju. Napište jakýkoliv slušný komentář pod toto video. Pokud klíč nechcete, tak tam připište ještě, já nevím, co byste mi chtěli sdělit, tak tam připište, že nechci klíč nebo něco takového, abych pak věděl. A já pak za ten týden nebo 10 dní uvidím, jak jsem říkal, jak se k tomu dostanu. Vylosuju 3 šťastlivce, kteří ten klíč ode mě dostanou asi formou zprávy na YouTube nebo tak nějak. No a ještě jednou opakuju, kdyby náhodou narazil na člověka, co tam by mi něco psal a psal by, že klíč nechce, tak samozřejmě by se losovalo znova. Chápete to, je to velice jednoduchý, nic po vás de facto nechci, žádný odběry, žádný lajky, samozřejmě like můžete dát, pokud se vám to líbilo, za to budu rád.
I za sdílení třeba samozřejmě, jako vždycky, že jo, ale nic extra po vás nechci. A to je všechno, přáteli, to je vše. Já doufám, že jste rádi, že udělal jsem takovou nějakou soutěž. Jsem si říkal, když mám ty tři klíče k dispozici, tak proč toho nevyužít pro vás, že jo. Já si myslím, že někteří lidé budou určitě rádi za to, že budou mít šanci vyhrát tuhle skvělou hru, i když ty lagy, hele, teď máme jenom ping 166, to je úplně luxus tady na tu hru, to je. Ale to jsem, že jsem asi tady, no to je jedno, nic, takže to je celé, takže napište koment tady pod video a možná vás za pár dní, za týden, 10 dní náhodou vyberu a ty tři šťastlivci dostanou klíč. A to je celý. Takže jo, já se s váma loučím. Doufám, že se vám to líbilo. Když tak samozřejmě ten palec nahoru můžete dát. Za to tak určitě budu rád i za to sdílení. To je jasný. A my se uvidíme příště. Takže mějte se fajn. Já vám přeju krásný zbytek dne a čau.